what's the plan, Stan? Guess what? Chicken butt. I do the hoopa papa. Hergat, to se jede. Woo! I do the hoopa papa. Like a who? Ha. I do the hoopa papa. A tož dobré, no tak dojeli jsme do Podolské Maše, teď budeme pokračovat dál, pramení Hronu, pak do Popradu, objedeme Tatry a skončili bychom na Oravici, když se zadaří. To ještě uvidíme, jako porce kilometru je to slušná a co jinak říct, jako je docela teplo, policie v Pohorelské Maši stále funguje, je sobota, takže asi nemají zrovna vycházky, tam ty individua, co jsme tady potkali předloni. No a my teď budeme pokračovat tedy dál, jak jsem říkal. A co jinak? Máš něco? Nemá. Hrabění taky nic nemá, takže pojedeme. My teď pojedeme na Kežmarok. Ve Velké Lomnici odbočíme doleva směrem na... No nějak to zvládneme. Teďka půjdeme do termálních lázní, kde bude možná nějaký tobogán, všechno možné. A vlastně tady ta parta motorkárů. Ti nás včera uvítali. Uvítali, ano. A k našemu překvapení dostali jsme porci guláše na večeři a tam v té chatce jsme spali dokonce. Měli 2 volné lože. Hlavně ten Radegas tady mají dobrý. No, to taky. No. Výborné, opravdu. A teď se teda zbalíme a půjdeme na ty termály. Půjdeme. My love and it runs deep in my life. There have been